pořádkem uvedeme, že dnes nevycházíme z toho, že máme nějakou budovu, ať už jakoukoliv hezkou nebo špatnou. Je to zatím virtuální příběh. Sečny Petry s velkým srdcem. Zde na té mapě zdrojů máme sečnu Petru s velkým srdcem, která se vzpomněla, jak v dětství u babičky v horách chodil sbírat různé bylinky, sušili si čaje a tak dál. A při kresbě jsme zjistili, že v tom regionu pořád ti lidé chodí tou krásnou lesní ruční přírodou, která je čistá, protože tam žádné silnice a dálnice, že tam dorazili, tak pořád ještě sbírají byliny a suší si z nich různé čaje. Takže jsme tenhle námět rozpracovali. Zjistili jsme, že kromě toho v tom regionu je poměrně velké množství žen různého věku, ať už jsou to seniorky, maminky na pracovní na mateřské dovolené, nebo i pečovatelky, které mají doma nějaké třeba zdravotně postižené a tak dál, které teda mají jednak určitý časový dispozice k tomu, aby tyto aktivity, to znamená sběr, byly zpozovaly. A jsou také zaměstnatelné, třeba na částečný úvazky. Potom jsme zjistili, že v regionu funguje regionální značka, která propaguje místní produkci. Zatím je to všechno pravda. A teď jsme se rozhodli, že s tím něco uděláme. Takže jsme řešili, co vlastně budeme. Takže jsme se rozhodli, že budeme skladovatel a zpracovatel bylinných směsí. Takže zatím asi to budou čaje, uvidíme, možná se to bude. Takže zatím jsme neřešili, že bychom to sušili, už si od těch dodavatelů, tady v tom případě uvažujeme více o ženách, než mužích, které to budou sušit tady ve svých domečcích, budeme vykupovat to má. OK. Ano. Oni natrhají a doma usuší byliny, které nám vyfitlí na zběrné zpřevnímací okénku dají. Tak. K tomu máme ještě potom nějakou dobrovolnou informaci, ale my teda tady teda z toho zpracujeme sušené byliny, směsi, a to je čajové, tak i jiné, protože budeme mít odběratele typu i froše. Jak to víte? To už jim bude tam. My jsme uvažovali teda i o distribuční kanál, ano? Takže jsme uvažovali, že bychom to mohli prodávat třeba na informačních centrech, že budeme mít e-shop, že budeme mít dealerskou síť typu JUS. A potom, že to budeme dodávat i dalším specializovaným, třeba výhlárna, poní, sole, pompací, a tam jsme došli k tomu vyšší. Výhlárna. A první spirálou jsme zjistili, že existují v regionu ještě školní zahrady, přírodní zahrady, zahrady u farm, kde máme další zdroje bylin. Takže jsme do dealerské sítě potom zařadili tzv. Reškoly, kdy v podstatě těmto zdrojům bychom to dodávali zpátky a oni by nám to distribuovali třeba mezi sebou nebo by to by s tím, že? Jako zpátky do těch škol, tam je to lidská síť, byly by to ty děti. Přes farní, jako by už se pozdějí, nebo ty farní zpátky. Děti z těch škol budou
Takže společnost nějakou.
imagine you sending them to me in Norway. Norwegian customs would be just all over that lake. Já si představuji, že bychom ty byli někdy poslali do Norska, že by na hranici byla asi jako nějaký stav. Vy jste na začátku říkali, že to je virtuální případ. Já jsem se o to pokusil nevirtuálně a možná, že ten nápad je někdo jiný, tak jenom jedna zkušenost. To Sokolovsko, protože všude jsou výsypky, takový bývají na jeře zaplavený podvěle. Říkal jsem si, zkusím to na tom, co tady je prostě nejvhodnější, tam mám největší šanci, je to spejt nějakým způsobem ekonomicky úspěšný. A i kdybych se přetrhnul, tak jsem se nedostal tím sběrem více než na 20 korun za hodinu. Prostě dneska je to postavení ty velikety takovým způsobem, že to dělají pouze šílenci, důchodci. Najdete na to párek krásných webů, jsou tam i uvedení ekonomiky, ale opravdu to dneska prostě nevychází. Jako ta chalupa je na tom největší. Já jsem si myslela, že jsi si dostala za to, co když to tak takovéhle projektu, jakoby chtěli nebo někdo nějaký know-how, protože by se ty velké vzali a třeba vymysleli způsob, jak z nimi rádi pár témy, kosmetiky, kréry, takže by jsme to našli jenom stáčel. Tady máme recepturu na čaj. Likér, lihový zákon, toto nebudu ani návod. Jo, kosmetika není žádná sranda, jo, je fajn, roše, tak. Jo, tam jako ty legislativy nás jako dost budou držet a jako zvlášť nový zákon je hodně problém. Těch tolik těch, co dělali, těch budou zavřeli díky němu. Teda nemyslím ty lidi, ale ty továrny, které máme. Probujte to se zážitkem. Další z těch příjmů může být to, že manažeři z Prahy budou sbírat podvěl. Ještě, jo. Jako zeleno-červený modrý prostor vyšlo. Ono v podstatě, ještě když už se bavíme o čajích, tak jsou čajovny, které na tom takhle už těží. Jestli znáte Sonento, tak oni vlastně i dělají takový zážitky, takže tam opravdu lidi jezdí dívat se i na to, jak to vlastně probíhá, než si ten čaj vypí. Jo, takže oni mají své dodavatele, které neší. Takže to bylo věc, co si dělá, tak odběratel by byl zajímavější, než to posílí do nějakých sběrem. My to chceme udělat ve našem regionu a používat vedení, co jsou v našem regionu. Protože jako ten příběh je o tom, že já, jak jsem to teda s babičkou, dědečkem, jsme sbírali, sušili, teď oni něco prodali, jezdili to platosko, vždycky jsem dostala peníze ještě za to, že jsem jim pomáhala, a potom vlastně oni dělali takové směsi a nikdy nebyli nemocní, co jsou děti. Prostě tam je, jako, tam je takový příběh, že prostě tam je to taková, a je to prostě balak, ten čaj z vůsob, prostě zbyny. Tak to, jako, to si že marketing dovítává, jako na to bych sázal. Prostě, to je prostě na to masku, která má ještě to tak dobrozený, oni už znají, že na to se úplně hledat, co udělá se tento vzdělávání, ty budou přinášky ve školách, které třeba v nějakých podnikách, tak aby lidi o tom víc věděli a začali se to tam zapojovat, vyzbírat ty děti v té škole, i prostě, já nevím, ty maminky na mateřské, jakoby, prostě celý to tak jako propojit, propagovat. Děkujeme za pozornost.